Auta do 16 set. Bude tam Venca Turek nebo německý závodník? Jedeme! Německý závodník hodně prohrával na startu. Takže všem vypálil rybník zatím Tomáš Jordán. Na druhé místo se dostal zpátky německý závodník Wilhelm Reidl. A Venca Turek, to je český závodník, na místě třetím, bohužel první nepostupují. A máme dalšího na pneumatice, bohužel. Tomáš Rendl nám skončil na pneumatice, ale už se rozjíždí, dostal se z toho. A máme tady požár, připravte hasičáky, hoří nám tam auto. Bylo by asi dobrý ho zastavit. Takže Tomáš Jordán míří do jokeru. Od Wilhelma to nebylo, od německého závodníka to nebylo moc chytrý a taktický. Ale postupové místo má. Takže to máme vyřešené.
Václavem Turkem, tak prošlápnu podlahu, abych se do toho Ačka podíval. Ale Vence má před sebou ještě Joker, takže už jedině fatální chyba, aby připravila ty tady na kluky do postup do finále. Takže Daniel Rotyka se může opět připravit do nakladače, aby odvezl auto. Takže míříme do cíle a postupuje Tomáš Jordán a Wilhelm Reidl postupují do finále A. Vence Turek a Tomáš Rendl bohužel nepostupují.